What would you like to see? A love story? Or a dancing party? The story of a brave woman? Would you like to see the future? Já nevím. Škoda, že není nikdo, kdo by mi to řekl. Tanec je jako takový malý, krátký život. A partnery musí komunikovat. A když nebude správná komunikace, tak to bude špatný. What would you like to see?